Já vůbec nepopírám, že je tady nějaký čas a že se to všechno vleče. To právě vidím. Hmm. To je mi nápadné. A já si říkám, jestli náhodou to není v tom, že lidská mysl funguje jako takový zvláštní, jako veverka v bubnu běhá a kouká ven a říká, jednou se tam proběhnu. A běhá v tom bubnu a říká, skoro už běžím venku, skoro je to tady hezký. A teď ti s tím bubnem odneseš do lesa tu veverku, ona, to je pěkný tady v lese. A zapomene, že běží v tom bubnu. Pořád. Ano. A v tom bubnu běží čas a ona si říká, jednou, pozítří, já na to přijdu, já jim z toho bubnu vyběhnu. A najednou ji někdo právě odnese k vodě a ona už má dojem, že venku, už je to tady dobrý docela. Už to docela jde. A není lepší ta naděje, že aspoň jednou to přijde, než se smířit právě, s tím, že v tom bubnu točíš se furt? Právě ta naděje, že jednou to asi přijde, je přesný trik, jak udržet veverku v tom bubnu. Říkám já. Protože kdyby neměla naději, tak vyleze. To by ale předpokládalo, že někdo má zájem na tom, abychom byli veverkami bubnu. To jsme my sami, to je mysl, to je část mysli. My jsme fantastická bytost. My jsme dimenzionální bytost, ve které existují mnoho různých složek a ty spolu tak jakoby debatují a diskutují. Hmm. Můžeme existovat od začátku jako svoje bytostné jádro a víme, kdo jsme. A v momentě, kdy víme, kdo jsme, tak s náma v určitém okamžiku nemůže nikdo hnout. A potom jde mistr Jan se nechat jaksi upálit, protože nemůže jinak. A jde. Protože to je pro něj podstatnější, než nějaký tadyhle okolnosti a všechno možné. To je potřeba pochopit a zajímavé je, že vždycky toto, o čem já mluvím, my obdivujeme na těch figurách té historie, ale pak řekneme, no ale to byly takový výjimečný jako bytosti a to my jako bejt nemůžeme, protože my jsme zase ta veverka v tom bubnu. Ale tak mi napadlo, tak pekne hovoríte, že mal som takú fantáziu, že by ste mohli byť taký nový duchovný vodca tej Európy, za ktorým... To by byla ta chyba, pretože ja dokola pořád opakujú jenom jedno a to samý, možná to není zřetelný. Každý je svým vlastním duchovním vodcem. Áno, ale každý svoji změnu dělá v sobě sám. Jestliže někdo bude spoléhat na nějakého vůdce, nebo někoho jako chytrého, mimo sebe, tak je ztracen. Jednou jsem byl na takové besedě a tam byli dospělí a mezi náma chodil takový pětiletý chlapeček, který se tak choval zvláštně. On vždycky tak jako šel mezi těma lidma, občas tak někoho pohladil a zase tak jako prošel. Tam se došlo k tomu, co by se stalo, kdyby každý člověk pochopil, kým vlastně je a ocitl se na tom svém místě. To znamená, konal by dle svého daru unikátního, který má. A teď ti lidé, ti dospělí říkali, no to by mohla být úplná nuda už. To by se všechno zastavilo. Zastavil by se vývoj. Tam nějaký člověk opravdu řekl, zastavil by se vývoj. A takhle mluvili ti dospělí. No. A ten chlapeček, který tam už předtím občas něco řekl, ten řekl, kdybychom byli všichni na svém místě, tak bychom se rozdělili o sílu. A je to. A všichni dospělí tam jako koukali, co nám tady pětiletý chlapeček to jako povídá a on řekl to jádro. Kdybychom totiž byli na svém místě, tedy to znamená kde, ve svém srdci, tak bychom se zcela přirozeně rozdělovali o sílu, o vědění, nezajímalo by nás know-how, autorská práva, všechny tyhle ty blbosti a navzájem jako delfíni bychom si poskytovali své vědění, neboť to dělají delfíni, delfíni si navzájem svobodně poskytují své vědění a to bychom dělali. Kdybychom byli ve svém srdci, kdybychom nebyli ve svém strachu, ve svém bubnu, ve své úzkosti, tak bychom normálně spolupracovali zcela přirozeně, úplně jasně. S váma to šije, vy jste chtěli něco říct? Ne, nechcem. Já se zeptám, umíme se, každý z nás tady, každý z vás, umíme se na něco těšit ráno, když se třeba probudíme? Existuje něco takového? Ale tuto zase pracujeme s tou budoucností, těšit se na něco. Těšme se, že jsme. No, třeba. Já jsem strávil týden ve tmě. A týden seš ve tmě. Pořád si ve tmě. Tam je jenom tma, nic než tma. A ten předposlední den jsem strávil ve stavu rajské blaženosti. A ta blaženost byla tak ohromná, že já jsem se několik hodin ani nepohnul na posteli. A proudila ta blaženost. A já jsem si říkal, kdy to přestane? Kdy to jako se zastaví? A to pořád proudilo. A jak jsem na té posteli ležel, tak jsem se dostal do vnitřního prožitku lenochoda, jo. Takže já jsem třeba ležel na zádech a najednou mě napadla myšlenka, co kdybych se posadil. A teď jsem prohledal tuto myšlenku. To je napínavé. Shledal jsem ji jako docela zajímavou a posadil jsem se tedy na posteli. A teď jsem třeba 10 minut seděl. A pak mne napadlo, že bych se mohl napít.
A takhle jsem natáhl ruku v té tmě směrem, kde jsem tušil, že mám lahev s vodou. A takto jsem setrval třeba 3 minuty. A říkal jsem si, tak takhle se cítí medvídek koala. Lenochod. Takhle se cítí lenochod. Takhle se cítí chameleon. A byla to tak ohromná radost a tak nevýslovné štěstí, které jsem zakoušel, že jsem začal chápat, proč ta mysl nás z toho neustále vytrhává, když vidíme. Když vidíme, když pořád máme něco k dispozici, pořád máme pastvu, pořád je nějaká pastva, něco tam je, ne, tady to, to by se mohlo, ne, tady to, nebo tady to, a hele, to, a to je, tady divné, tady divné, a tady tak má pěkná paní. A furt tam něco jede. A v té tmě tam nejsou tyto, tyto dopady jako zvenku, a člověk tak tam sám se sebou si jako mudruje. Tak jenom chci říct, že já jsem se potom netěšil na něco, já jsem se opravdu těšil z toho, co bylo, a to jsem si teda užíval. Je to věc rozhodnutí. Mě změnilo můj život v mých 35, že jsem viděl takovou fotku, jak je tam ta paní. Takhle tam byl takový pán, takhle dělal pro vás. A bylo tam napsáno, 80-letý čínský herec se rozcvičuje před vystoupením. A já jsem si, a mě bylo tehdy těch 33 nebo 35, to jsem rozhodně teda neudělal takhle. A říkal jsem si, je to výzva. Tak si to povíme, až ti bude těch 80. No to se těším, že to budu dělat. Já ti řeknu veselou. Řekni. Co se mně líbilo na tom filmu? No. Mně se líbilo, mně se tam líbily ty hesla na těch billboardech. A já miluju hesla na billboardech. A teď jsem nedávno viděl, a to jsem si to mi hodně utkvělo, tam bylo napsáno, naše žehlička myslí za vás. Ináč to je možno veľmi dobrý tip na záver, že nechať myslieť na chvíľu za vás žehličku a vy si oddychnete. Lebo tá myseľ nám asi evidentne trošku ubližuje. Môžeme zvoliť aj rýchlovarnú kanvicu. Tak. Vysavač. Tak. Pohovoriť se včelou, se stromem. Tak.